Zdravím všechny moje dva diváky a vítám vás u nového videa a dneska vám tedy po delší době chci zase říct o nějaké knížce, kterou jsem přečetl a jedná se o Bílou vodu od Kateřiny Tučkové. Já jsem se na ní chystal už od té doby, co vlastně vyšla. Koupil jsem jí mamce k dní matek, myslím, nebo k nějakému svátku, k něčemu. Už to nepamatuju, už je to asi rok. A od té doby byla u nás doma, mamka si ji přečetla, moc se jí líbila, jelikož je to její oblíbená autorka, tak jsem ani jinak nepředpokládal. Na druhou stranu vím, že má autorka osobitý způsob zpracovávání příběhu a ne úplně každému může sednout. Speciálně v předchozích knížkách. V téhle recenzi se budu hodně odkazovat na Žítkovské bohyně. Gerta Schnierch je v tom trošku jinak, protože se jedná v podstatě o porovnání s těma dvěma knížkama Žítkovských bohyň a Bílé vody. Tak Gerta je napsaná, nechci říct jednoduše, protože ten příběh je dostatečně komplikovaný a řeší dostatečně kontroverzní a vlastně problematický témata. Na druhou stranu, když to porovnám způsobem, jakým jsou psaný Žitkovské bohyně a Bílá voda, Gerta je prostě jinačí. Nepoužívají se tam vlastně tolik nějaké úřední zápisy, deníkové zápisy a tak dále, takže Gertu dnes trochu vynecháme, každopádně skvělá knížka vyprávějící o odsunu brněnských a vlastně všech Němců z území Československa po konci druhé světové války. Jeden z mnoha nečasto zmiňovaných příběhů vlastně naší historie. A to je vlastně v podstatě koncept, kterému se autorka věnuje napříč všemi knihami, které napsala, nebo které jsem četl, a to jsou tyhle si tři. Vlastně vyprávění, odhalování, seznamování s příběhy postav naší historie, které bývají opomíjené, zapomínané a ne vždy úplně nevždy se ty postavy dočkají úplně nějaké spravedlnosti a otázka spravedlnosti se v knížkách Kateřiny Tučkové taky často objevuje. Každopádně, když bych měl už začít teda chválit Bílou vodu, tak vlastně v tom, že trošku shodím Žítkovské bohyně, které jsou naprosto skvělé, jedna z nejlepších knih, co jsem kdy četl. Na druhou stranu je vidět zase nějaký pokrok autora, který si myslím, že samozřejmě každá knížka, pokud to není série, tak by měla fungovat sama o sobě a nemělo by se jednat o nějaké vlastně, že se knížka dočká něčeho, nějakého dobrého hodnocení jen kvůli tomu, že je lepší než ta předchozí nebo něco takového, ta knížka by měla být dobrá sama o sobě. Každopádně to používám v tom, abych vyzvedl tu Bílou vodu, protože ty Žítkovské bohyně už tak byly skvělé. Nicméně to byla, myslím, že teď nevím, jestli by prvně napsala Gertu nebo Žítkovské bohyně. Každopádně ona tam používá vlastně koncept současnosti, kdy vlastně ta hlavní postava naše nějakým způsobem je spojená s minulostí těch osob, o kterých my se dozvídáme skrz různé zápisy, skrz nějaké úřední zápisy nebo právě ty deníkové. A zjišťujeme jak o té minulosti, tak o tom, jak také o té současnosti, o nějaké aktuální situaci té hlavní postavy, ale taky o nějakém určitém propojení té hlavní postavy s tou minulostí a častokrát je tam nějaká mnohem hlubší propojenost, než se na první pohled zdá. V Žítkovských bohyních mně přijde, že Kateřina Tučková trošku bojuje s dávkováním vlastně toho syrového vlastně příběhu, respektive on ten příběh je opak syrovosti, protože syrové jsou spíš ty záznamy. Každopádně
Myslím si, že trošku bojuje v dávkování právě těch zápisů a toho příběhu jako takového, protože některá místa jsou trochu hluchá a člověk se musí nějakým způsobem trošku přemlouvat, aby se přes ně dostal, protože ačkoliv se neustále dozvídáme informace, protože jsem nečetl v životě jako stránku, jenom minimálně jedinou stránku od Kateřiny Tučkové, která by nebyla úplně nacucaná informacema. Takže to zas ne. Každopádně jsou tam problémy s tím dávkováním a díky tomu si myslím, že spousta lidí by mohlo mít problém Žitkovské bohyně dočíst, přečíst, nějak se jimi prokousat. No a pak přichází Bílá voda a ta je v porovnání s Žitkovskými bohyněmi pomalu trojitá. A i přesto přes celou knížku přelezete, proplujete jak nic, bez jediného tohle, já nevím, jak to říct, protože to není informační ticho. Tam se neustále, jak jsem říkal, furt nějaké informace proudí a dostáváme neustále nějaké nové aspekty. Každopádně ten problém, který jsem měl v Žitkovských bohyních, respektive já jsem se přes něj přenesl a dostal jsem odměnou skvělý příběh se skvělým zakončením, tak v Bílé vodě to není. Ona, myslím, že našla mnohem víc nějaký rytmus a právě rovnováhu v tomhle dávkování těch různých způsobů, jak předávat informace a příběh. A Bílá voda je jedna velká, tragická, nechci ani říct jízda, protože to nezní jako slovo, který by bylo hodný toho příběhu. Každopádně, příběh je věnovaný řeholním sestrám, především Aneščiným sestrám, které jsou v rámci 50. let přesunuté teda 50. let minulého století, tak jsou přesouvány různě po různých klášterech, vlastně v rámci různých programů a rozeštvání církve, jsou vlastně obětmi různého rozdělování, rozprašování různě po republice, pak naopak zase shánění všech dohromady do jednoho místa, kde jsou jednodušeji korigovatelné. A v tomhle tom tragickém příběhu, který se nese přes vlastně minulost, reprezentují 50., 60., 70., 80. až 90. léta minulého století a přítomnost symbolizuje rok 2007. Takže to není zas tak daleko oddělitelná vlastně minulost a i ty postavy, které jsou v minulosti, se v současnosti také ukazují, jenom ztrácí status hlavní postavy, když to tak řeknu. A v současnosti máme postavu Lenu, která objevuje skrz deníkové zápisy sestry Tobie a potom další zápisy, které nachází v klášterním vlastně ne archivu, ale prostě v místnosti, kde se shromažďují všechny možné dokumenty a dopisy a všechny tyhle ty, administrativní věci. Tak ona vlastně dostane za úkol, protože do toho kláštera se z nějakého záhadného důvodu ona dostane. Ona dostane vlastně za úkol udělat v tom pořádek, protože tam dlouho pořádek nikdo neudělal. A ona skrz ten pořádek začne objevovat dlouhou a trnitou historii jak kláštera, tak těch sester, co se tam objevují. Další postavy důležité, které je potřeba, nebo já mám potřebu je zmínit, je určitě sestra Evarista, která má obrovskou životní sílu vlastně být nad ostatními, ale ne v takovém tom egoistickým vlastně pohledu, ale spíš v takovém tom láskyplným přijímacím pohledu, kdy ona
dokáže naslouchat, ale zároveň být nad věcí. Potom taky důležité postavy jsou určitě, nechci ani říct vlastně jeho umístění, nebo vlastně prostě Jan a potom i Felix. Každopádně tohle jsou postavy, které se objevují až vlastně dále v té knížce, takže o nich bych moc se nezmiňoval, protože zkrátka to bych nechal na vás, abyste to objevili. Každopádně další koncept, který se promítá Kateřiny Tučkovými knížky, to jsem řekl špatně česky, ale necháme to být. Prostě její knihy jsou typické, minimálně zase Žítkovské bohyně a Bílá voda se v tom spojuje a to je nějaká otázka nadpřirozenosti a vlastně autorka dovoluje čtenáři přijmout faktor, že by se v tom prostředí, které ona popisuje, mohla objevovat nějaký nadpřirozený faktor, síla, cokoliv. Každopádně vždycky tam dává vlastně dvě možnosti pro člověka vysvětlit si to tou nadpřirozenou, ale i tou vědeckou, ateistickou cestou. A tím ona podle mě strašně chytře vytváří, dodává mnohem větší sílu tomu nadpřirozenému faktoru. Protože když budete na ostatní křičet, tohle je nadpřirozený a fakt se to stalo, fakt přísahám, tak lidi budou mít mnohem větší jako problém přijmout ten faktor, protože ať už tím, jak je předávaný, tak tím, že vlastně určitě tvrdíte, že je to jediná jako vysvětlitelná možnost, jak se věci mohly stát, ale tím, že čtenáři nebo komukoliv předáte tu informaci ve stylu, že je tady ten nadpřirozený faktor, který by ty věci mohl vysvětlit. Na druhou stranu, tady je i faktor, který, jo, mohlo se to stát klidně, prostě jenom a vysvětlit se to nějakým normálním, ne nadpřirozeným způsobem. A tím, že mu dáte tuhletu tu smířenost se světem a s tím, jak věci fungují, mu mnohem víc dáváte najevo, že jste vyrovnaný s tím, že on by vám nemusel věřit. A já nevím, mně přijde, že to dodává mnohem větší uvěřitelnost právě v tom nadpřirozeno. To uznání toho, že jsou tady i jiné vysvětlení, jak by věci mohly fungovat. Takže tak, myslím si, že tady tu otázku ona zvládá skvěle a nebo ne otázku, ale tenhle ten aspekt. Myslím si, že ho i skvěle dávkuje, že ho do těch knih nedává natolik, aby se z něj stala nějaká obyčejnost. Ta nadpřirozenost je tam tak schovaná v tom textu, v těch postavách a v těch situacích, že pořád může zůstávat nad přirozeností v té své speciálnosti a v té vlastně nehojnosti. Je tam hodně poskromno, takže to musím pochválit. No a knihou se kromě komplikovaných příběhů těch sester, jak v budoucnosti, tak v minulosti, promítá zcela zřetelně jasný konflikt, a to mezi církví a socialismem, komunismem. Já osobně jsem si ho v hlavě rozdělil vlastně na tři fáze, respektive vnímám, že ta knížka v tenhle ten konflikt rozděluje na tři fáze a pojmenoval jsem si je jednoduchá, komplikovaná a unavená. Ale není to tak, že by to tak bylo popsané, spíš já, jak jsem se z nich cítil. A v té první fázi, což je v období těch 50. let, působí dost jednoduše. Jde prostě o věřící sestry, věřící společenství v Boha, v lásku a tak dále. A jsou šikanované
ať už ne úplně jako běžnými podmínkami pro práci a další věci, tak v nerespektování nějakých jejich církevních rituálů a těchto dalších věcí, ale taky klasicky společensky, kdy prostě se musí potýkat s nějakými výhruškami, posměšky a tak dále. A tenhle ten vlastně pohled na situaci jsem pojmenoval jednoduchý, protože staví čtenáře do té situace komunismus špatný, církevní vlastně stránka nebo vlastně hlavně ta stránka těch sester ta dobrá. Pak přichází ale druhá fáze, která se hodně promítá v 60., 70., ale hlavně v těch 60. letech, kdy se s Pražským jarem a těmihle věcmi otevírají různé otázky nejenom jako komunismus versus církev, ale jak na nějaká běžná témata pohlížejí tyhle ty dvě strany, jako jsou rozvody, jako jsou potraty, jako jsou prostě sociální problémy. A v tom přichází ten komplikovaný aspekt, protože každý člověk, co má prostě nějaký historický kontext v sobě, nebo jako chápe nějaký historický kontext, nebo minimálně to, jak jsou nám dějiny vyprávěné, komunismus se rovná špatná věc. A to je zcela logicky takhle podané, protože prostě to nebyla dobrá věc, protože v praxi se jednalo prostě o režim, který zabíjel lidi za to, co si myslí a za to, jak chcou svobodně existovat. Na druhou stranu skrz zcela sobecký, nebo jako pro komunismus sobecký, prostě pro jejich prospěch, se v těchto těch tématech v té době stavěli na tu stranu toho názoru, který třeba já bych se v té komunikaci, pokud by nešlo o kontext církve a komunismu, stavěl spíš na stranu těch komunistických bratrů, který prostě říkali, ale jako prostě potraty jako nejsou žádná ďábelská věc a žena by měla právo se rozhodnout o svém dítěti sama. A oni to samozřejmě berou z toho důvodu, že prostě pracující žena není už jenom ta žena za sporákem, ale je to pracující žena, protože prostě všichni jsme dělníci, že jo. A ačkoliv je to zatím vlastně komunistickým podkladem nebo vlastně filtrem, tak v tom přichází ta komplikovanost, protože vlastně nevíte, na čí stranu se stavět. No a pak přichází unavená fáze a to je ke konci knížky, kdy celou knížkou se vlastně prochází s nějakým přidávajícím se nenávistným faktorem z té komunistické, ale i společenské strany vůči sestrám nebo vůči církvi celkově. Ze začátku je to komunismus versus církev, potom je to už i vyloženě církev versus ty řeholní sestry na bílé vodě, protože si vlastně svým činěním znepřátelují i klasickou církev, Vatikán a tak dále. No a ta unavená přišla, vlastně já jsem byl už vyčerpaný, protože oni tam ty sestry učí vlastně všechny okolo sebe a i navzájem mezi sebou se ty sestry učí nějaké ne úplně jako odpuštění, ale spíš jako prostě bezúčelná láska a další podobné náměty a i přes všechno to vlastně bezpráví, co se jim děje, kdy jsou zavírané do vězení, jsou vězněné v klášterech a tak dále, oni stále v sobě nachází sílu pro život, pro lásku a pro tyhle ty věci a inspirují v tom i vlastně čtenáře. A pro mě se to v té první fázi a i v té druhé fázi stále dařilo. Stále se mě dařilo ne omlouvat vlastně chování, co se dělo okolo, nebo vlastně toho bezpráví,
Nicméně jsem se snažil s těmi sestry držet krok v tom, zaměřujeme se na lásku, zaměřujeme se na odpuštění, na tyhle ty věci. A ve třetí fázi, kdy stále jsou sestry, jako třeba Evarista, která tohleto přesvědčení v sobě i přes všechny pořád pády, kdy furt je někdo schazuje na tu zem, tak ona furt je schopná najít v tom světě to světlo, tak spousta sester už to světlo nedokáže najít. Spousta sester ztrácí naději. A já poníženě musím přiznat, že já už jsem ji potom ztrácel taky, protože jak to mám pojmenovaný, tu třetí fázi, unavenou, už jsem nedokázal být nad věcí, už jsem nedokázal být to je jejich temnota, to je jejich temnota, já si v sobě budu držet to světlo a projdu tuhletu tu historickou cestu se světlem v sobě. A to je podle mě strašně inspirující, kdy vy čtete tady 700 stran mučení společensky, fyzicky, psychicky určitých osob a i potom všem ty osoby stále byly schopné najít v sobě nějaké, ne vždycky třeba odpuštění, ale tu lásku, to světlo. A když se vrátím třeba ke Gertě Schnirch, myslím si, že je tam dost specifická, hlavně třeba poslední třetina knížky v geniálním zobrazení nějaké hořkosti za nějaké nepráví, co se postavám stalo. Ale v téhleté knize, ačkoliv kdykoliv přijde to místo, kdyby bylo vhodné, aby se ta, nebo vhodné, přirozené, aby se tam ta hořkost objevila, nebo ne přirozené, pochopitelné, aby se tam ta hořkost objevila, tak autorka, respektive ty postavy, které ona vytvořila, vždycky na místo hořkosti do té situace vloží právě to světlo a tu lásku. Jeden z posledních vlastně konceptů, co autorka používá, nebo co já chci tady zmínit, jsou nějaký pohled generací. Protože když si zase vypůjčím Žítkovské bohyně a jako paralelu i tu Bílou vodu, ona tím, že využívá vlastně příběh minulosti a, pardon, příběh minulosti a budoucnosti, ona ukazuje, jak skrz to, že ty minulé generace procházely první světovou válkou, druhou světovou válkou a komunismem a nazismem a všema těmahle dost jednoduše pochopitelnýma důvodama v té špatnosti. Respektive chci říct, že prostě když si generace budou porovnávat jejich bolístky o tom, jak moc jim bylo škozeno, ta starší generace to má mnohem jednodušejc zobrazitelný v tomhle tom konfliktu, protože můžou říct, no my jsme měli válku, no a měli jsme ještě pak druhou. A taky tady byli komunisti prostě desítky let a nemohli jsme jako říkat, co jsme si mysleli a tak. A tohle všechno je dost pádný důvod pro to, proč si říct, měli jste to těžký. A v tom to má naopak těžký ta nová generace, protože pro generaci, která si prošla těmahle špatnýma věcma, je občas dost těžký té generaci vysvětlit, že ono jako kdykoliv mít prostor na to říct svůj názor a mít za sebe zodpovědnost a mít přístup ke všem informacím, jak špatným, tak dobrým, taky není vždycky úplně výhoda. A to, že z nějakého důvodu vlastně počet lidí, co má deprese a úzkosti, je v téhle době nejvyšší, není jako náhodou, ale je to prostě kvůli tomu, jak je náš svět momentálně postavený. To jsou věci, které ona tam skvěle zobrazuje, protože vždycky ta postava, která je teďka v té době a kouká do té minulosti, má nějaký z těchhle z těch moderních nebo jako aktuálních problémů. A vlastně v
kontrastu na to jsou tam postavené proti tomu ty problémy, které zažívají ty postavy v minulosti. A tím vytváří takové generační pnutí. Ačkoliv nikdo z minulosti není jako, oh, vy to máte teď jednoduchý. Ale chytrým způsobem ta autorka staví tyhle ty vlastně tuhle tu generační propast, co se týče vlastně těžkosti žití proti sobě a jen je nechává tam vlastně vedle sebe jako porovnání, ale zároveň neříká čtenáři, tahle generace to má jednodušší, tahle to má těžší. A tím, že je nechává vedle sebe, nestaví je proti sobě, jim vlastně čtenáři právě dopřává ten pohled na to, že každá generace má svoje těžkosti a měly by se stavět vedle sebe, ne proti sobě, protože zkrátka nejsou na stejné úrovni. Každý problém a každá doba má svoji váhu a nedá se změřit jako délka něčeho, nebo není to zkrátka bolest a utrpení, není fyzikální veličina. Nebo možná je, ale ne jako v tom smyslu, jaké já myslím, chápete? No a ještě tady mám odpuštění, ale upřímně o tom jsem podle mě dost mluvil už v těch fázích konfliktu a církve proti komunismu. A nakonec vám zkrátka chci tu knížku strašně moc doporučit. Myslím si, že vám toho strašně moc předá, jak o právě síle hledat lásku a světlo v životě a je hrozně v tomhle tom vlastně inspirativní pro člověka, jen pro žití, nejenom pro nějaký sebevzdělávání. A taky vám dá úplně nabitých 700 stran informace má o tehdejší situaci těch osob. Jedná se o román, takže ne všechny postavy jsou reálné, jsou častokrát spíš inspirované nějakými existujícími osobami, ale jsou třeba přejmenované nebo jsou tři postavy zkombinované do jedné. Ale myslím si, že na tom nezáleží, protože ta původní myšlenka tam zůstává a i ty situace jsou založené na realitě. Myslím si, že ta knížka vám toho může strašně, ale strašně moc dát. A nebojte se té dílky, ono vás to nepustí. A ani si neuvědomíte, že máte těch 700 stran. Ačkoliv musím přiznat, že ze začátku jsem měl problém se do toho začíst, ale to bylo tím, že prostě bylo teď léto a já jsem byl takový rozlítaný, furt se něco dělo a neměl jsem úplně nějak jako mentální stav a ani čas upřímně na to fakt si sednout k té knížce a dovolit jí, aby nebo dovolit sobě, abych se do ní mohl pohltit. Ale pak už to šlo jednoduše a nemohl jsem se od ní odtrhnout. Takže jo, Kateřina Tučková to zase dokázala a zase mě překvapila a ačkoliv jsem považoval Gertu Schnirch a i ty Žítkovský bohyně za perfektní, vlastně nepřekonatelný literární dílo, tak Bílá voda je ještě silnější, mně přijde a dávám toho mnohem víc. Ačkoliv myslím si, že v Žítkovských bohyních a Gertě Schnirch já budu dávat taky hodně bodů v nějaké třeba konverzaci o knížkách, protože už jsem je četl víckrát a mám v nich nějakou nostalgii, která ale jsem přesvědčený v bílé vodě taky postupně objeví. Tak jo, já jsem se tady vykecal a doufám, že si to někdo poslechne a třeba si tu knížku přečte nebo koupí na moje doporučení, protože si myslím, že je to fakt zajímavý. A myslím si, že to ani nebylo zase tak spoilerový, ačkoliv jsem tady načínal ty témata, tak spíš než jako spoiler to funguje jako doporučení, že pokud vás nějaký z těch témat, co jsem tady zmiňoval, zajímá, tak ho v té knížce dostanete úplně hojně. Takže, to bylo všechno, děkuji moc za zhlédnutí, můžete si poslechnout moje nové album, co jsem vydal asi před 2 týdny a
uvidíme se u dalšího videa. Bye!